Václave, potkáváme se tady při příležitosti 30 let televize Nova. Vy jste jednou z ikonických tváří, tak jak vzpomínáte na tu svoji éru na Nově? Krásně, hlavně na ty začátky vzpomínám úplně nádherně, protože my jsme vlastně začínali v roce 93, Nova začínala vysílat v 94, ale my už 93 jsme zkoušeli na Palachově náměstí v takových unimobuňkách. Vlastně neměla Nova ještě ani budovu svoji, takže jsme to zkoušeli různě. Pak když jsme začínali zprávy vysílat, tak se vysílalo už z Měšťanské besady, z Vladislavové ulice, ale někde v druhém patře, a my jsme tam chodili po lešení do těch studií, jo. Takže to byly pionýrské časy a ve své době to byl opravdu fenomén, který úplně změnil televizní vysílání a takovou tu zajetou věc, kterou byla veřejnoprávní televize, a musím říct, že díky Vladimíru Železnému to byla v té době opravdu revoluce. On vlastně dostal tu licenci a dostal podmínku, že to za rok musí rozjet, a on to opravdu rozjel. Bez lidí, bez peněz, bez baráku, bez archivu, to všechno musel sehnat, jo, takže klobouk dolů. No a jak byste se vlastně dostal k té práci? Konkurs, který probíhal v roce 93, byl docela dlouhej, začínal někdy v létě, skončil někdy na podzim, takže asi 3 měsíce, a byly tam takové věci jako dějepis, zeměpis, psychologie, pak zkoušky kamerový, pak zvukový, pak takové testy z psychologie, jako asi, jestli nejste labil nějaký, abyste to vydrželi. Takže dlouhý konkurs, a z toho jsme vyšli vlastně 2 sportáci, Pavel Poulíček a já. Pavel moderoval první zprávy a druhý zprávy, no a pak jsme se střídali měsíc, jednou moderoval on, já jsem dělal reportáž, jednou jsem moderoval já, on dělal reportáže, no a po měsíci jsme šli za panem doktorem Železným, že jako dobrý, že fajn, ale že jsme nebyli měsíc doma. Tak ať s tím něco udělá, tak s tím pak začal něco dělat. No a když jste zmiňoval toho Pavla, tak jste třeba s ním zrovna v kontaktu, nebo ještě s někým jiným jste nový? S Pavlem jsme velmi často v kontaktu, protože společně hrajeme tenis, hrajeme fotbal, hokej, takže se vídáme. Znám i jeho děti, on zná moje děti, takže se dáme i s jeho manželkou, on s mojí Lenkou, takže se vídáme velmi často. S ostatními už méně, s Zbyňkem Merunkou, s Martinem Severou občas, a s holkama taky se občas vídám, s Míšou Dolinovou, protože hraje, tak občas zajdu do divadla. A byla to v té době pro vás taková druhá rodina? Vy jste říkal, že vlastně jste tam trávili fakt hodně času. Určitě to byla rodina, protože my jsme v té době jsme to dělali opravdu jako ne zaměstnání, ale jako povolání. My jsme to měli hrozně rádi a dávali jsme mu tomu, což to šlo, a byla to taková pohoda, skutečně máte pravdu, jako rodina. Na to, že televizní prostředí je dost takový možná lokty tečka v téhle době, tak v té době to opravdu neplatilo. Bylo tam hrozný nadšení. A chtěl byste dneska pracovat ještě jako takhle v televizi? Jak jste zmiňoval, že dneska je to jako jiné, že tam je ta konkurence? Myslím si, tak jako už člověk už s odstupem těch let už má jiný sféry zájmu, už mám 3 děti, 2 vnoučata, takže si myslím, že to už je někde úplně jinde, takže se na to spíš jako dívám zpovzdálí, ale myslím si, že ty osobnosti, které v té době zahajovaly tu Novu a dneska se tady sešly, takže dneska trošku chybí. No, vy jste zmiňoval ty děti, tak co vlastně dělají? Šli taky v těch moderátorských šlépích, nebo vůbec? Vůbec. Starší syn je lékař na Homolce, neurochirurg, takže ten úplně, Kamilka ta vystudovala sociologii a filozofii na Karlově univerzitě, no a Tobíkovi, tomu je 16, tak ten je teď první ročník na Gimplu. Takže tam ještě by se to možná, ale jako, myslím si, že půjde jinou cestou. A když by to přišlo, neodrazoval byste? Ne, samozřejmě, abych to nechal, jak to ten život přinese. A ještě poslední otázka, mně přijde, že vypadáte pořád stejně, tak mi nedá nezeptat se, jak se udržujete fit. To mi říkala Lucka, že připadám furt stejným, tak na to, že se mi blíží 70, tak asi jo, tak děkuju pěkně, no tak je, udržuju se, chodím hrát tenis 2x týdně, chodím hrát hokej, chodím hrát fotbal, a samozřejmě, když máte 3 děti a 2 vnoučata, tak nemáte čas odpočívat.